Takže zdravím všechny a vítejte zpátky u Astroneer. Opět děkujeme za veškerou podporu. Doufám, že se tam na díl užijete, já už to nadále nechci zdržovat a tím čas. Tak Jirko, doufám, že tady někde seš. Oh ne, tvoje tělo se tady despawnlo. A máš tady na sobě už se strašně moc resinu. Ale jsou tady tvoje věci všechny. Takže asi je to v pořádku. Hele, tak já ten resin už rovnou tady použiju, aby jsme mohli tady trochu se posunout dál. A co tady budeme chtít udělat jako úplně první věc? Jo, ten generátor jsem chtěl, že? Sem dá hodit hlavně, ať už máme nějakou šťávu. Protože to je teďka největší problém, na, že ta basecamp negeneruje absolutně žádnou. A to je divný, že tady není ani žádný. Mně to furt naleze do hlavy, že tady není ani vůbec žádný přístup, dejme tomu, jak se tomu říká, vzduch, vítr, tady není. Žádnej. Co to je? Jsi tady někde mimochodem? Už letím k tobě. Snad, doufám. Hele, tyjo, já se trochu bojím, že ti to placlo na tu naší planetu, doufám, že ne. To mi neříkej ze strany. Ne, letím pryč od té naší, protože to vidím. To je hustý. Já vidím, jak letím od té naší planety pryč. Wow, tady něco teďka. What the fuck? Hej, tady jsou nějaký spike koule. No. Aha, on je tady zrovna. Už se to laguje, asi už sem jdeš. Ne. Kámo, tak já se trošku teďka bojím. Jsem na ty naše planety. Fakt? Hmm. Tak mám jít pro tebe? Hmm. Okej. Okay. Budeme na to být dost paliva? Já nevím, no, budeš muset možná nějaký udělat ještě. Tak když tak dej nějaký do Hydrizer, ten by neměl být ještě těžký. Nebo jakože by to nemělo být až tak komplikovaný, nebo možná. No, ale tak já to rychle tady rašnu. Tabulátor, ukáž. Doufám, že ty věci nezmiznou, že tady takhle budou na zemi. Včera ještě možná aspoň posunu. Ale tu jednu paletu tady nechám, snad se s ní nic nestane. Trochu by mě to tady štvalo, kdyby se něco s ní stalo. A asi jdu za tebou, tyjo. Hej, tady jsou úplně takový spike koule. Všude. Když je tady nějaký storm. To je hrozný, tyjo. My vybrali jsme si fakt hodně nebezpečnou planetu, nebudu ti kecat. To jo teda, kámo. Ok, tak jo, a můžu teda? Jo. Vystupuju ven. Ah, s bohem planeto. Ježiš, tyjo, doufám, že tam trefíme. Ale jo, to by mělo být v pohodě. Ok. Ok, jo. Zase opuštěn tady ve vesmíru. Ale už budem potřebovat, ale já bych, nebo možná tam bude palivo, ale trošku se bojím, já bych nerad riskoval. Hele, jak se jmenuje ta naše Terran? To nevím, kámo. Jo, jmenuje se Baran. Baran je ten měsíc, to si pamatuju. Je to Terran. Ok, už letím. Ale ty jo, jako používá to hodně šťávy, no. Jako měli bychom se trochu připravit na příští výpravu. Ok, tak jo, kde je naše bejska? Ukáž. Bych tady někdy měl taky vidět, jak se to načte. Dobrá, ty jsi teda na týle říkáš, Matěj, jo? Jo. Musíme potom dělat, až budeme teda potom bohatí a úspěšní. Bychom mohli dělat dvě vesmírné lodě, že? To by bylo možná lepší. Je to těžký udělat tu druhou? No to nevím. Mě zajímalo, já možná udělám, tyjo. Tě možná pošlu do vesmíru. Mně? Ne, to bych ti neudělal, neboj samozřejmě. Ok, dobrá, už jsem tady. Vidíš tě? Welcome. Jo, přistál jsem. Nice. To je vtipný. Tak, super. Máme tady teda teďka místo mimochodem, takže můžeme do toho dát další věci. Jestli teda nějaký máme vůbec. Akorát nevím, co do toho chcem dát, jako už to tady moc nezbylo, že? Polně nemáme tady. Takže rovnou. Podle mě jsme tam neměli ani všechno úplně přemísťovat. Když nás to spawnuje tady furt. No, no. A tak jako my nebudeme umírat. Když nebudeme umírat, nebudeme restartovat hry, tak to bude v pohodě. Ok, hlavně je teďka ten juice. Ok, super, další. Když tak to rovnou aktivuju, jo, když se to naplní. Hej, já to zkusím nějak naplnit. To by, neříkej, že to nejde. Jo, to bude. Hele, jde to napojit na tohle? Jo, jde. A přepojuje se tam ten. Ne, šťáva ale do toho nejde, ach jo. Nejde no, ona se to nepřidá, ta šťáva, jsem zkoušel. To je blbý, to je škoda. Ale máme wind turbíny a jedou celkem naplno, takže bychom teďka mohli teoreticky. Počkej, tu baterku mi dej. A co? Já mám tuhle baterku. Je takhle jo. A jako asi můžem, tyjo, kam vůbec teče? My tu máme blbý, že zrovna tady tohle je tak strašně oddělený od čeho, takže tady se až tak lehce ta šťáva nenaplňuje. To je škoda, protože kdybychom to měli třeba naopak, kdybychom to měli napojený do jiného oběhu, tak do tohohle jde strašně moc šťávy, protože tady jsou všude jinde generátory. Ok, dobrá, už se to naplňuje, super. To je hrozný, že i přesto, že ta turbína jede, tak to furt nestíhá naplňovat, že? Jo, no. Je šílený, jakou to má spotřebu. To tak letíme? Asi můžem, jako my tady nic našeho stejně nemáme v plánu, ne teďka? Ne. Tak jo, jdem, jako naplnili jsme tank naplno, takže už se to vůbec nebál. Jsi tam, jo, doufám, jo, jsi. Dobrý. Jsem. Abych neodletěl sám, jo, nebo spíš bez tebe. To bylo blbý. Krásu, kámo, jak tady lítáme mezi planetama, ne? Jako by se nechumelilo. Ano, to je náš standardní procedura, sakra, tady tohle. Jako co si myslíš, my jsme astronauti. What? Oh, shit. Počkat,
Jo, to je ona! Jdem! Akorát je tady hezčí počasí. O dost hezčí počasí tady je. A když jsme jinde, kámo. Nejsme. Vystup. Wow, bacha na ty koule, jo. To je, wow. Ty vole, ty se to nepamatuješ? A kde má bejsku? Tady. To bys ještě nenažetla? Já ji nevidím. A jo. Lol. Poží fakt? No. Tady, přesně jak stojím, tak je naše bejska. Kde to je? Tady někde? No přesně tady. Teďka jsem tady udělal další hlavní bejsku. A teďka, když zvednu tuhle paletu, vidíš tuhle paletu? Jo, to vidím. Tak teďka ji dávám ať sem. No, to už ji nevidím. No to je. OK, dobrá, tak jdeme explorovat hlavně. Hele, tady všechny tyhle kytky vidíš, že? Tak pod něma, jo, je na researchování věci. A víš, co to znamená? To znamená, že já tady udělám researcher a můžeme rovnou researchovat, co ty na to? Tam uděláš researcher? Potřebujeme compound, ale nemáme compound, že? Nebo máme, vzali jsme nějaký? Ne, no. Ale tady jsou compoundy okolí, tady to je v pohodě. Já vím, že tady compoundy se hodně spavnují. Tak pojďme hledat compoundy. Já jsem umřel s compoundem. To je škoda, že to nevidíš, ale tak a to nějak musíme teďka zvládnout. Podle mě se to spraví příštím restartu, když se trochu stabilizujeme život tady. Jo, okej, tak já beru compoundy. Našel jsem nějaký, aha, to je lithium. Já neberu compoundy, já beru, jo, nabral jsem jeden compound. Máš ještě jeden? Nemám. Musíme nějaký najít, když tak si lídej šťávu, jo. Když tak se dívej v okolí, tady určitě nějaký compoundy budou. Můžeme tady udělat nějakou baterku mimochodem. Jo, to by jsem, já nevím, jestli to chci udělat. Počkat, co jsme tady mohli udělat, ale. A my jsme vzali ty nejzácnější věci, které zrovna nepotřebujeme. Potřebujeme ty základní věci. Počkat, tak říkám, tady musíme udělat prostě research platformu. A aby jsme, ty už to je úplně divný, to je úplně psycho, jak vidím tam tu naši planetu v pozadí. To je hustý, no. Dobře, já můžu tady, můžeme udělat nějaký tedry, ale máme compoundy. Hejt se tam to vzadu, počkej, já tady chvilku zkusím zariskovat, půjdu trochu dál, že tady vidím něco zeleného. To asi compoundy nebudou. Titanium, ty vole. To je šílený. Tak to jo. A co teďka nabírám? Jo, nabírám titánia, že? Oh, bacha na ty spike boly, jo, mimochodem, nechoď moc daleko. Jaký spike boly? Ten víš, jak tady polétávají úplně všude? Ne. Aha, no. No, tak polétává tady úplně všude prostě takový koule. Mám pocit, že tady jsou naši kamarádi. Okay. Oh, nice, tady je. Oh, já to nemůžu vytěžit, nebo můžu? Jo, prosím, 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 ať to jde, ať to jde, ať to jde. Oh, sakra. Okej. Okay. Dobře, tak já se tady napojím. Ty potřebuji ještě jeden compound. Není tady náhodou někde odložen? A ty to tady někde vytěžil? Jo. Hej, jeden compound, jakmile budu mít, tak můžeme udělat researcher. To bylo úplně skvělý, protože ten research by nám pomohl prakticky asi ze vším, no, teďka když o tom tak uvažuju. A nej ten compound jde tady, jakoby? No, je tady byl, no, poblíž. Jako tady je hodně věcí, upřímně. Tady fakt jako ta planeta je v rámci možností jako celkem bohatá, ale musíme se akorát tady nějak oddrazit od těch základních věcí. Jako je tady titanium, což je šílený. Titanium je jako celkem must have věc, no. Jo. To je drsný, kolik je tady toho titánia. Akorát ne úplně všechno můžu vytěžit, no, to budem potřebovat se. Já jsem tady probíhá tady jako žádný kompon nevidím jen, no. To jsou jeskyně mimochodem, jde do té jeskyně. Ty vidím nějakou šťávu. Ty já jdu do vnitř jeskyně. Oh, wow, aha, tak jo, dovnitř jeskyně rozhodně nepůjdu. Tyjo, to by kdybys viděl, ta jeskyně je gigantická, ale to je úplně takovým už trochu nezdravým měřítku gigantický, to už jako... Fakt? No jako už nemůžeme se dostat dolů, no. Do té jeskyně. Jako je to moc hluboký. Kde? Tyjo, tam tím sírem jsem šel. A tam, jak jsou ty krystaly další. Tyjo, to mě štve, jeden kompán potřebuji někde najít ještě. My jsme možná měli na ten měsíc. Tyjo. O ne, já nevím, tyjo. Hele, Jirko, myslíš si, že... Já nevím, jestli tady tohle je dobrá planeta, tyjo. Jako asi není špatná, ale chybí nám tady strašně moc věcí ještě. Takový no, ty základní. Jako... Já mám pocit, že to spíš jako, no i když neříkám, jako že je špatná, ale... Že na jinou planetu letíme? Já nevím, tak můžeme zkusit prokopat někde díru a můžeme udělat tady jeskyni a podívat se do ní, co ty na to? No tak můžem, no. A tak jakým směrem to vyberem? Čekaj, tak já ti ukážu tady, aby se nekopal do naší basky. Tak tady takhle dáme. Tam mám jeden compound, tak můžu udělat tedry mimochodem. Oh, už nemám štěl. Teďka půjdu teďka back, když tak kopej dál. Oh, je dobrý, že tady je hned kousek od nás je báze, takže můžeš to hned doplnit, tu šťávu. O oh, ne, proč to jde tak pomalu? Propadl jsem se do jeskyně. Sakra, to je blbý, jak to jde tak strašně pomalu. Já možná tady aktivuju jeden koul, použiju na to. Kámo, umřu tady. Ne. Jo, jsem v jeskyni. Ne, jakože úplně až tak hluboko se prokopal, jo? No zase jsem, ne, zase se propadl textury. Oh. Lol, ale obživil jsem tady u té naší té. Kde seš?
Ti tady nevidím právě nikde. Jsi u nový nebo starý? Aha, jo, tak to je dobrý, to je super. Skop se, když tak už rovnou. To je. Ty nevidíš ten storm? Už jsem mrtvej. Fakt? Jo. To nevadí, spomneš se znovu. Tak jako nějak daleko jít nebůžeš, tady tak chilluju, ty jo. Nic se neděje. To je ten compound, to není, jako nebude těžké asi na nalezení, no ale musíme se trochu víc snažit. Jako teoreticky, Jirka, můžu jedna věc, co mě napadá. Takže můžeme odletět s tímhle a jít a přiletět někam jinam na tuhle stejnou planetu. A to je asi blbost. To se nám asi nevyplatí, kámo, tohle. Oh, já možná mám vizi, kámo. Já mám vizi, kde budou compoundy. Oh, kde jsi vůbec? Co to bylo za zvuk? Já jsem v tom, bejte. Okej. Okay. Oh, ne, no to spotřeboval ten jeden call, já jsem ho neměl tam dávat. Já mám vizi, kde něco bude. Wow. A tady možná budou ty compoundy. Okej. Okay. Hej, možná jsem nějaký našel ty compoundy. To si děláš trandu. Lithium jsem našel. Tady pojď, compoundy. Prtele. Ach, tak blízko. Já jsem našel organic. Jo? Nice. Hej, to taky využijem. Tak já musím teďka jít rychle před zpátky. Když to jsem našel já. Hele, já furt nacházím další lithia. Ne, že by mě vadilo lithium, ale bylo by fajn možná něco jiného. Oh shit, hej, a ty spike boly mě tak znervozňují, jak tady všude polétávají. Okej, okay, a vezmu si tady tohle a jdeme kopat dál. To je lithium, do prdele, to není compound. To nečekáš, že takovouhle větu řekneš. Jo no, já taky ne. Já bych tohle fakt taky nikdy nečekal. Hele, jako nafarmil jsem hodně lithia, takže... Asi jsme sem neměli tahat tolik věcí, měli jsme tady dělat nějakou pilbejskou. Zachovali jsme se fakt špatně v tomhle, tohle nebylo moc dobrý rozhodnutí od nás. A kolik tady máme věcí? Hele, já bych tady, víš co bych tady udělal, kamo? A tak při nejhorším jsme vejstli, co jako? Nevejstli jsme toho nic, ale všechny ty věci bych vzal. A... Víš co bych možná udělal teďka, bych se možná vrátil zpátky k nám, do té staré basky. A sebral naše ty nejzásadnější věci a vzal je tam. Protože já myslím si, že bychom měli trochu jednak jednat tady. A já vím jak, mám pocit, že strašně špatně nahlížíme na tuhle akci. Takže víš co teďka uděláme? Shit, mě to zabilo. Zabilo. Ty jsi tady viděl ten spike ball, ty jsi zasekl teďka o naší podělanou loď, sakra. Podle mě sem bychom měli vozit basic věci, co máme tam. Ano, a naopak. Tam bychom měli vozit ty vzácný, co nemáme tam. Přesně tak, a hlavně tady bychom měli researchovat, protože tady jsou všude ty vzácný, všude jsou tady ty vzácný kitky. Takže hlavně tady udělat research, smelting, aby jsme mohli rovnou smeltit. Takže vem zpátky ty věci a počkej, to můžeš letět sám, ne, jednou. Ano, ty tady klidně můžeš být a můžeš pokračovat, jestli chceš. No, tak oddělej si jednu palety, vezmi když tak tam tu paletu prázdnou, maží? Tady někde byla ta prázdná paleta, ale ty to vlastně tady nevidíš, že? No. Ne. Vem jednu tu hlavně, jednu tu... Mám úplně všechno. Z té lodi, vem jednu tu... Jo? Chceš tady ještě jednu? Hej, tak ty si tady habitat další, můžeš klidně. No ne, počkej, ale to se nepoloží hnedka, jenom tady nech, ať můžeš a nalož tam ještě jednu víc, ne? Ty tam tím pádem naložíš ještě. A čeho? Já už mám všechno, co potřebuju. Storage, ne? No mám všechny. Jako všechno, tady už žádný jiný storage nezůstává. Ne, já už jsem pobral všechny, ale ty to vlastně nevidíš, že to furt nedochází. No. Tak okej. Okay. Jako můžeš tady udělat vlastní habitat aspoň. Mě ne, to nepotřebuji, ne, to nepotřebuji. Aby se ti to odbuglo, protože když to uděláš ne. Ty, tak... Ne, okej. Okay. Tak můžeš jít se mnou, jestli chceš. Tak, jsem vevnitř. Dobrá, tak liftoff. Jdeme do toho? Jo. Takže všechny ty věci tam půjdeme zpátky, co potřebujeme? Základní materiály, že? Compound a jednu plnou paletu compoundu. A kam jsme vzali všechny ty věci? Hej, to se ti asi spovne zpátky. Ale ty... Ty je nevidíš? Ne. Mám jako reziny všechny? No. Takový ty, jako ty základní, a jo, ty jsem využil nastavení basky. Jo, aha, okej. A teda, tak jo, už tam jdu. Dobrý, hlavně si hlídat palivo, to je jediný, co teďka potřebuje, musíme si hlídat palivo. Tak jo, to bude v pohodě, hele, vím, jak se můžeme pokročit jako neskutečně dál, ale mám pocit, že i ta spaceship, co teďka máme, tak je celkem taková ta základní, mám pocit, že tady toho bude daleko víc. Tady akorát to je tím, že prostě fakt jsme se teďka teprve do toho ponořili, víc, co máme strašně malý znalosti, malo blueprintů. A jako researchovat bychom hlavně měli u té druhé planety, no, protože tam těch koul je strašně. Ale by se mohl na nějakou jinou planetu a tam dělat další bejsku. No, to můžem taky. Čistě teoreticky. Já bych možná šel na ten měsíc, ten mě láká víc, protože je hodně blízko. No tak pojď na něj, tak na něj pojď. Hej, teď hned? Počkat, ne! No. Ne, my jsme měli ty věci, já se musím zbavit těch palet. Jako můžeme tam být, ale víš co, nemáme tam co udělat. Jako můžeš tam nechat. Můžeš tam udělat habitat. Vidíš, tady jsou na tom měsíce jenom 3 místa, kde můžeš přistát. Ty jo. Tak no, tak pojď a nech, a já tam udělám habitat. Fakt jo, mám tě tady nechat jo, v tomhle. Někam klikni. Okej, okay, dobře, jako já tě tam klidně nechám. Jestli chceš. Se pro mě vrátíš zase, ne? Mám neboj. Já ještě trochu upgradeu Maxi. A... Jo, samozřejmě se pro tebe vrátím, ale ještě pár věcí bych sem chtěl udělat na naší planetě, předtím, než se tam vrátím. Wow, hej, tady ale, co tady vůbec? Ty jo.
Tak vlož to tady sem do graty, aby se to nezabugovalo. Jo, habitat, jo. Mm-hmm. Jo, tam někam, kde je rovno. Aha, super. Tak, to je všechno. Hele, můžeš tady zatím nějak explorovat. Určitě tady bude pár věcí, vidím tady nějaký bloky a různé věci. Tak si můžeš předtím potěžit všechno, co jde. A já se pro tebe vrátím. Jo. Tak já půjdu rovno sem. Tak zatím. Neboj, já opustím tě. Ale ten habitat už tam rovnou aj nechám a upgradenu to, aby tam v té lodi byly normálně sloty, ne? To bude lepší. Já mám furt strach z těch slotů. Jo. Asi je to možný, no. Asi máš jako, tak ten měsíc taky nepá úplně nějak nadějně. Je tam pár, jsou tam nějaký aspoň věci, co můžeme těžit? No, jsou tady takový ty, co máme my v podzemí, tak tady jsou na povrchu, no. A jo. Na researchování hlavně podle něj budeme muset využívat ty věci. Okay, tak to jo, to ukáž. Asi jo. Je tady někde náš baráček. Jo, ty tady jsou na researchování věci úplně jiný, než ty jsem viděl u nás. Ok, nice, to je přesně ono. Takže já to zkusím vzít tak, aby jsme rovnou už tam mohli začít researchovat. Takže resin a compound, to jsou jediné věci, kam je to potřebuji, že? Hej, jo, já se podívám, jak to všechno musíme udělat. Sakra, nevidím ten barák furt. A jo, tady, máš pocit. Jop, tady. Mám hrozně málo power. Jak to? Protože nemám žádnou baterku, nic, jo. A to není u toho habitatu, tam se to negeneruje? Jo, tam jo. To si mě mohl nechat aspoň generátor, že? Nějaký malej. A máš možná generátor, mimochodem. Wow, tady těch na research hodně věcí. Takže tyhle dvě palety dám zpátky, je tam hodně věcí, jo. Tak já se pokusím co nejrychleji tady narvat všechny ty věci, co potřebujeme. Compound. Jo, je tam? Jo, hodně. Wow, takže říkáš, že compoundy nepotřebujeme, jo. Ach jo, co tady ještě můžu dát, já tady nevím, kam mám dát ty palety. Jo, sem třeba. Tak, sem dáme ten prostor na palety. Hele, myslíš, že tam je tam slunko nebo ne? Jo, je. Že bych vzal jeden solární panel sebou, myslíš, že to je špatný nápad? Ne, vem. Okay, hele, ještě předtím teda než udělám cokoliv, tak já půjdu vytěžit nějaký compoundy. Sezmu naše auto, ne? To bude možná jednodušší. Bude asi rychlejší. Takže tak řekni jako, co jsi potřeboval za materiály, já rovnou tady jako, když jsem tady, tak bych to mohl využít a rovnou všechno sebe. No to je research, no, abychom postavili rovnou. A nepotřebuji třeba nějaký koprovody na smelter, alebo takhle? To se třeba trochu bojím. No mám vem věci na research, protože podle mě na každé té... No. To budeme se dělat tím stylem, že prostě půjdeme, dáme tam jako věci na research. Mm-hmm. Vyresearchujeme ty věci a jako jdeme dál. Dobře, jako... A nebudeme do podzemí, že jo? No, ale to je pravda, a jako tady třeba v podzemí můžou být upřímně úplně jiný věci, víš co? Než... Právě jsou, dole jsou úplně jiný věci. Čekal. Hele, tak jo, už tady vidím, tady mám nějakou, jo, tady je nějaká těžba resinu. Nice, poprvé v životě, ty, už po dlouhé době jsem rád, že vidím resin, ty jo. Jsi vůbec ani neuvěděl. Prej, hlavně já jsem to říkal, ne. Prej, že vezmeme resin. Ne. Takový low materiál to. Jo, no. Kdo sakra potřebuje resin? Tak já to tady těžím, tyjo. Když to bude síla. Je s compoundem problém nebo ne? Compound, no nemám ho tolik. To taky bude potřeba trochu víc. Ale kopru mám dost a je malachite všude. Oh, ok. Akorát potřebuje možná nějaký jako kdyby už hotový kopr, mám pocit. Vždycky přiběhnu k té stanici, jenom se nadechnu, ne? dobrá, compound. Tak já vezmu i ten compound, víš, že rovnou tady. Ty, ale toho compoundu tady taky jako není málo. Jako ta naše planeta je celkem bohatá, já se vůbec ani neuvědomuju. Že tak beru, že? Já si totiž myslím, kámo, že my tady budeme researchovat. A z těch researchů bude compound a budou ty organic věci a tak. Já si myslím, že z toho budou blueprinty pořádný. Myslíš? Já tomu dávám, já na to vsázím. Já bych tomu aj věřil, to by dávalo celkem aj smysl, protože ono ti to, doufám, víš co, proč bychom tam jinak šli na takovýhle planety? Doufám, že máš pravdu, Baxi. Já taky. A už přileď s věcma na research. Jo, já už jdu. Hele. 4 kostky pro tebe. Nice. Já potřebuju, já když tak to tam tím pádem můžeš nastakovat, já ještě teďka, jako mám u sebe raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm resinů, nějaký compoundy. Asi to bude stačit, že, prozatím. Jo. To bude mě do šťávy. Asi jo. Já už rovnou jdu asi. Tohle je hodně takový low budget, tyjo. Mohl jsem to možná dát víc, ale teďka tady bylo zrovna úplně brutální bouřka tady byla, takže jsem radši zdrhnul. A tak sakra, na ten měsíc to nemůžeš dát tolik šťávy, ne? Ne, to myslíš, bude že jo. Hej kam, já ty šťávy fakt ale nemám už tolik. To dáš? Tyjo, mám tam fakt na poslední jízdu domů. Je to tam fakt málo. Jako doufám, že to najdem na té planetě ten fuel. Že fakt jako máme ho málo teďka. Ok, už jsem skoro tam, a ještě musím nějak zjistit teda... Hej kámo, já se strašně bojím, že nebude mě dost fílu. Ne, dobrý, bude mě dost fílu, všechno je pod kontrolou. Ok, kde já jsem mám 6 věcí na research, tak pojď. Tyjo, už tam přispávám, už jsem odklikl to místo, já jsem čekal, že se zrotuje planeta. Tyjo, tak to jsem teda zvědav, co se všechno pro mě připravil. Už vidíš, jak přistávám? Wow, ty kostky vypadají, to je náhodou zajímavě, hej, to jsou ty lepší kostky. Tak jo. Máme tam ještě šťávu, ještě tam trošičku je, ale fakt málo, no.
Ty krásno, to maličko. Je tam hodně málo. Dáš se rádu. Tak je printer, fuel condenser, researcher, smelter, tady compound potřebuju. Jo, jdem do toho. Tak, mám poslední compound u sebe. Ty máš ještě nějaký, ne, když tak. Máme tady nějaký, je tady nějaký fuel mimochodem, to asi ne, že? Mm-mm. Jako takhle, počkat moment, já vím, co tady ale máme. Tady ještě jeden solar panel, tak ten bychom mohli taky využít. Ten sice teďka není moc funkční přes noc. Tady není žádný organic materiál, jo, říkáš? Ne. Tyjo, já jsem měl vzít ten generátor sebou. O, oh, pojď! Šťavičku nám přines! Nice! Tak jo, jdeme do toho. Už to nabírá šťávu. Tak bychom udělali další solární, potřebujeme další compound. Já jsem měl udělat další compound, do prčic. Čiže tady bude pěkně to svítit, to sluníčko teďka chvilku. Ale je to pomalý, že? Vždyť tady hodně chvíli. Oh, ten compound musíme najít. Hele, tak jdem teda digovat, jo? Můžu? Kam teda půjdeme? Já si myslím, že tady byla někde jeskyně, no, ale nevadí, můžeme jít tady dolů někam, můžeme tady teď kopat tady třeba tímhle směrem takhle. OK. Tak já teda začínám, jo? Mhm. Jak moc to budeme chtít, já vůbec nevím, jak má to být jako strmý. Je to dá vyjít, no. Tak budeš kopat ročně ty jedna, já budu dělat ty tedry. Okay. Když mám už teda u sebe rovnou, tak jak se vůbec jak se používají ty tedry? Oh, compound! Nice, hej, jak se dělají ty tedry? Téčkem. Jo, téčkem, jasný. Tak jo, takhle. Takhle potřebu... Počkej moment. No, super. Ty jo, to je dobrý, to je super. Kolik toho compoundu myslíš, že tady bude? Digoj! To je super, tohle jsme přesně potřebovali. Oh, ježiš, já jsem tak strašně rád, že tohle jsme našli. Hej, to je úplně pro nás bread and butter teďka, jako tady tahle věc. Moment, já se půjdu podívat rovnou nahoru, protože... Ale by bylo fajn, kdybychom udělali nějaký větší solární panel, ale tady je, tady fouká tady aspoň vítr. Jsem potřeboval fakt od něčeho odrazit, tady nefouká ani vítr. Ale můžeme dát research. Jdem do toho. No, dej research, jsem zvědět, co bude. Mě to taky celkem zajímá, jo. Tak jdem se podívat. Tyjo, to jsem hodně zvědav. Oh, blueprinty, kámo. Blueprinty z toho máme. Mm-hmm. Yes. To jsem fakt zvědav, tyjo, co tam ještě nemůže. Wait, what? Kam je to máš, máme už všechno explornutý. Z těch blueprintů. Vážně, filters? Tyjo, to snad ne. To je blbost, ne. Taky špatný pocit, že jsme fakt všechno prozkoumali. U bacha, ať to na tebe nespadne z vrchu. Díváš se na to? A tady pod tím je co? Bacha! Wow. Hele, ty compoundy asi musíme vyfarmit. Dobrá, compoundy, bereme compoundy. Compoundy nám dávají totiž šťávu. Můžeme z toho udělat power cely. Znamená, že bychom se mohli teoreticky vyhnout tomu problému. Jo, to je ono. Tak jo, protože my teďka z toho můžeme počkat, musíme zpátky na trader. Tady vidím compoundy jsou úplně všude, že? Na těch zděch. Jo. Počkat. Já už rovnou jeden dělám. Power cely udělej, když tak. To je rychlá energie, ty power cely, no. Jako neříkám, že to úplně nejlepší, ale jestli tady takový množství compoundu, tak asi je to nejjednodušší způsob. Tady to úplně bohatě stačí, no. Ty, ale jako to ještě to moc nenabízí teda šťávy, ty, ten power cell. No to nevadí, uděláme další. Prostě to spavujem. Wow, ale to compoundu tady taky teda je. To je samý compound, ty jo. Vidíš to? Taky máš hodně, jo. Podle mě v tom je pak ta pointa, že ty lítáš na ty planety přesně proto, že víš, že tam je třeba jenom compound. No, asi ono, jakože tady jsou různý suroviny, které můžeme vzít. Hej kámo, ale tak to je nechutný. Já tady udělám tím pádem, ty jo, já si tady napojím trochu víc těch věcí. Okay, filtry si ještě udělám, ty jo. Si dělám úplně všechno a jdu těžit, ty jo. Jsem samostatná silná žena. Nikoho nepotřebuju, žádný tedry. Tak podle nich se zase dostaneš zpátky, že? Jako jo, no. Ne, ale je to drsný, že to, že tady těch compoundů je tolik. Hej, tak já nafarmím teda nějaký staky těch compoundů a půjdu teda já back. Já taky těžím, taky. A uvidíme, co teda tady můžeme z tohohle získat, protože... Wow, jich tady fakt hodně, máš už full stack, já už jako jsem skoro u finishet, jo. Ach, krásný den, konečně, už se nám tady mimochodem připravila další stanice, jo, chtěl jsem nějakou baterku sem dát, že? Oh. Tak schválně, no, hej, já to u toho researche, to by mě zajímalo celkem, jako. Hej, fakt, už tam asi nic není. U toho researche, budu muset asi nějakým jiným způsobem najít něco nového, nevím. Už mě to prostě nic neukazuje, protože někdy věci tam problikávají, tak už dávno znám. A co je třeba dal teďka? A to je všechno stejný. Kde to všechno problikává stejné věci. My bychom potřebovali litium. Litium? A co? Aby jsme udělali baterky. Je takhle. Momentálně teďka dělám z těch compoundů. Tady svítí hrozně málo toho. Jo no, svítí strašně málo a není tady hodně žádný vítr. Že se to točí hrozně. To je pravda no. Ale třeba teďka to jede celkem dobře. A jo, ty jsi tam dal ty, že? Já jsem dal ty power cely. Já jsem tam taky dal teďka power cely, jo. Máš tam něco. Ukaž, tak to zkus to teďka ty dal teda, tentokrát ten research, abys to viděl. Ale fakt jako mám pocit, že už bohužel máme všechno researchnutý. Co se tak dívám.
Jo, máme všechno researchnutý. Hele, to myslím si, že potom musíme objevit něco úplně novýho na to, aby jsme mohli jako se posouvat dál. Musíme jít na nějakou úplně jinou planetu a objevit nějaký úplně jiný věci. OK, od nás tohle bude oficiálně vše. Já nevím, jestli budeme chtít v tomhle pokračovat, protože jsme toho celkem dost explornuli. Jestli budete chtít vidět další díl, určitě nezapomeňte dát like, protože tady tohle nám celkem dost pomůže v rozhodování, jestli to má cenu v tomhle pokračovat. Každopádně ode mě to dneska oficiálně vše, takže ještě jednou díky, že jste se dívali. A budu se nás opět těšit, až do videa. Zatím čau!